vás dneska u dalšího nového videa a dneska se podíváme na airsoftovou repliku VSR-10. Zbraň je od Airsoft Gun a v balení k ní dostanete zásobník, puškohled a nožičky. Zbraň stojí okolo 3000, zásobník je na 25 kuliček, puškohled má přiblížení 3 až 9, zde pod krytkama se šteluje, je přichycen na ryslištu, dále máme nožičky, které jsou sklápěcí a vysouvací a jsou také přichyceny na ryslištu. Dále tady máme jedno oko na popruh. Zbraň má toto polymerové tělo, které imituje dřevo a dále všechny ostatní vnitřní díly jsou kovové. Délka celé zbraně je okolo 110 cm. Zbraň nemá závit na tlumič, nicméně se dá dokoupit redukce. Tato zbraň je oblíbenou volbou pro hráče, kteří hledají spolehlivou a přesnou odstřelovací pušku s realistickým vzhledem imitující dřevo. Dále ještě dobré zmínit, že zbraň je manuální. A zde můžeme vidět, jak dopadla střelba na zhruba 20 metrů. A ještě jsme zapomněli zmínit jednu důležitou věc. Zde se nastavuje hop-up takto. Zbraň má teoretický dostřel okolo 70 metrů. Zbraň jsme přeměřili a opravdu má okolo 2 džalů s kuličkami 0,20. Omlouváme se, že zde nemáme záběry ze střelby, ale bohužel se nám neuložily. Zbraň bych doporučil všem středně pokročilým hráčům, kteří se chtějí naučit hrát za odstřelovače, nicméně za pěknou cenu máte spoustu věcí, docela dobrý výkon, takže neurazí ani pokročilejší. Já vám děkuji za slednutí videa až do konce a uvidíme zase příště. Nezapomeňte dát odběr.